Nabitý program celodenní návštěvy začal v Čáslavské nemocnici setkání s lékaři, prohlídka areálu v jedné z nejmenších českých nemocnic a diskuze o její budoucnosti. To řešení je samozřejmě narovnat podmínky mezi jednotlivými nemocnicemi, aby systém nezvýhodňoval velké nemocnice a neškodil těm malým. To je o úhradové vyhlášce, to je o tom, jak pojišťovny platí jednotlivým nemocnicím za výkony. Další cesta vedla na střední zemědělskou školu v Čáslavi. Tady na předsedu poslanecké sněmovny čekala aula plná studentů. Diskuze už se tolik nevěnovala migrantům, jako spíš protikuřáckému zákonu, evropské měně euro nebo povinné maturitě z matematiky. Měla jsem i dotaz, jestli bude platit v České republice euro. To se mi líbila odpověď, protože jako kolem toho vznikaly prostě spekulace, jestli to bude prospěšný, nebude. No, líbilo, já jsem spokojená. Třeba se dozvěděl se zrovna věci o Evropské unii a o vzdělání. Setkání se studenty číslo 2, tentokrát na Vysoké škole politických a společenských věd v Kutné Hoře. To už byla pomalu odborná diskuze. Velice jsem byl pozitivně souhlasil s tou směrnicí, na kterou jsem se ptal. Já jsem velkým odpůrcem Evropské komise ve smyslu co teď z toho návrhu. A obecně velice jsem vítal i to jeho názory. Studenti byli velmi dobře připraveni, orientovali se v problematice a ty dotazy byly zajímavé, i když byly na tělo, ale to se dá očekávat od nastupující generace. Jedním z nejvýznamnějších zaměstnavatelů ve Středočeském kraji je firma Philip Morris. Jenom v Kutné Hoře zaměstnává 1000 lidí. Pojďte s námi nahlédnout, jak vypadá výroba v největší české továrně na cigarety. Rámcově vyrobíme 20 až 30 miliard kusov, čo je, myslím si, že dost na tu kapacitu, která tu je. Co mě překvapilo příjemně, je vysoká míra automatizace té výroby. To jsou prostě velmi moderní technologie, která funguje a dneska ti zaměstnanci už jsou spíše v pozici elektroniků nebo operátorů složitých elektronických soustav nebo systémů, takže to samozřejmě klade i požadavky na jejich vzdělání. A zastávka poslední, krizové intervenční centrum, které provozuje církev Československá husitská, pomáhají lidem bez domova nebo poskytují právní a sociální pomoc seniorům. Pan farář přišel s docela dobrým nápadem sociální práce v Praze, takže s konkrétním projektem, takže já se obrátím na pražské zastupitele, na kolegy z pražského magistrátu a ta věc se týká hlavního nádraží, které je samozřejmě velmi problematickou lokalitou a myslím si, že to, co navrhuje pan farář, je věc, která by mohla tu situaci vylepšit a posunout dál, takže ji budeme dál rozpracovávat. Takový byl výjezd do Čáslavy a Kutné Hory. Předseda poslanecké sněmovny Jan Hamáček načerpal další podněty do své práce.